Vítám vás u nového videa. Když už jsme se minule podívali na příběh matky Mirandy, tak se dneska podíváme na její hlavní pomocníky a de facto pokusné subjekty. Samozřejmě myslím takzvané čtyři lordy. Alcinu Dimitrescu, Donu Beneviento, Salvadora Moro a Karla Heisenberga. Tito čtyři lordi pocházejí ze čtyř prastarých rodů. Tyto rody vládly v blíže nespecifikovaném podzemním městě, které se nacházelo kdesi ve východní Evropě. Většina příslušníků těchto rodů byly blíže nespecifikovaní mutanti, kteří své mutace a schopnosti získali od tzv. Megamycetu a Moldu, který je tímto Megamycetem produkovaný. O obojím jsem minulý týden vydal video, ve kterém mluvím i o matce Mirandě, která u těchto čtyř lordů hraje velmi podstatnou roli. Pokud tedy nevíte, o co přesně jde, tak doporučuji se na to video podívat, ať jste v obraze, hodím vám ho tady nahoru do rohu, mělo by vám tam vyskočit. Nad oním podzemním městem časem vyrostla vesnice, ta, ve které se odehrává Resident Evil 8 Village. Tato vesnice byla údajně založena čtyřmi vládci onoho města. Jejich jména byla Cesare, Berengario, Guglielmo a Nicola. Čtyři lordi, které známe dnes, jsou zřejmě jejich potomky. Za jejich vznik může matka Miranda. Ta přišla o svoji dceru během epidemie španělské chřipky po první světové válce. Když se rozhodla umřít v jeskyni, našla náhodou Megamycet, zdroj moldu, ohromné moci a zřejmě i nesmrtelnosti. Miranda toho chtěla využít k oživení své dcery. Po návratu do vesnice se prohlásila za proroka černého boha, jak začala říkat moldu a Megamycetu, a rychle si získala důvěru většiny vesnice. Mohla za to její schopnost léčit a také jak si ovládat lidi s pomocí moldu do jisté míry. Začala tedy experimentovat na vesničanech a později i na potomcích oněch čtyř rodů. Během svých experimentů vytvořila parazita jménem Kadou, což rumunsky znamená doslova dar, který jí měl pomoci stvořit perfektního nadlidského hostitele, který by poté byl použitelný jako nové tělo pro její mrtvou dceru. Výsledkem jejich experimentů byly také nejrůznější menší mutanti, kteří byli většinou považováni za naprostý neúspěch. Za aspoň dílčí úspěch považovala čtyři poslední členy oněch rodů. Ti byli vystaveni různým verzím jejího parazita Kadou a ne zcela dobrovolně, podotkl bych. A každý z nich tedy zmutoval jiným způsobem. Nebyli sice nejvhodnějšími kandidáty pro oživení Mirandiny dcery, ale byli nicméně užiteční. Miranda si z nich tedy vytvořila jakousi rodinu a radu a označovala je za své děti. Ne všem jejím dětem se to ovšem líbilo a každý z nich si zabral nějaké místo v okolí vesnice jako své teritorium, odkud vládli vesnici, zatímco Miranda dále v klidu experimentovala. Ku příkladu Alcina Dimitrescu se usídlila na hradě, který kdysi patřil její rodině. Byla u něj také vinice, což byl docela dobrý zdroj financí. Alcina se narodila někdy před první světovou válkou a Mirandiným experimentům byla podrobena zhruba ve věku 40 let. Její mutace zastavily stárnutí, takže zůstala v podobě čtyřicátnice. Také získala silné regenerační schopnosti a dlouhé nechtům podobné drápy, které mohla dle libosti zatáhnout anebo prodloužit a které byly ostré jako břitva. Velmi podobnou schopnost uměla ku příkladu mutantka Lady Deathstrike z X-Menu. U Dimitrescu se ale objevily i další mutace. Byla bledá a velmi vysoká, pravděpodobně za to mohly mutace a také mohla měnit podobu do draku podobného monstra. Toto jsme mohli vidět během poslední konfrontace s ní. Alcina se zdála být téměř dokonalou kandidátkou pro oživení Mirandiny dcery, nebýt její vrozené nemoci. Anglicky se to jmenuje porfyria a dělá to paseku v ledvinách a poškozuje to krev, což není úplně dobré. I přes velké množství moldu, který Miranda používala k léčení, tohle vyléčit bohužel nedokázala. Z toho důvodu byla Alcina Dimitrescu odsouzená k zabíjení vesničanů a konzumaci jejich krve, což byl způsob, jak nemoc dočasně léčit. To ale nebylo všechno. Alcina neměla ráda ostatní lordy. Sebebrala jako jediného příslušníka pravé šlechty, který v kraji zbyl. Nejvíce se hádala s Heisenbergem, který podle ní byl naprostý plebs, a v ústraní si stěžovala, že se k ní Miranda chová stejně jako ke všem ostatním a že ona si přece zaslouží nějakou speciální péči, že by měla být její oblíbená. Rozhodla se proto sama experimentovat, ale nedostala se v zásadě nikam. Během jednoho experimentu, se kterým jí zřejmě pomáhala i Miranda, ale použila parazita Kadou na tři těla mrtvých žen. Zhruba po týdnu byly jejich tělesné schránky pohlceny a nahrazeny zvláštním hmyzem, avšak zůstala jim jejich mysl. Alcina je přijala za své dcery a dala jim jména Bella, Daniela a Cassandra.
Společně se krmili na vesničanech a vytvářeli víno známé jako Sanguis Virginis, tedy krev služebné. Jednalo se o víno příznuté lidskou krví. Na tomhle víně je ale zajímavé především to, že na ní používali zásadně krev služebných z hradu. Z jejich těl se následně stávaly upírům podobní mutanty jménem Moroajka a jejich okřídlená verze Samka. Mužské oběti hradních paniček byly obvykle vykuchány a změněny na strašáky na poli. Není tedy divu, že byl tento hrad známý jako místo krve a smrti. Jako další zde máme Donu Beneviento, která se usadila v sídle její rodiny. Její příběh je trošičku smutný. O sourozence totiž přišla při Mirandiných experimentech, když byla velmi mladá, a rodiče v návaznosti na to spáchali sebevraždu, taktéž když byla velmi mladá. Díky blíže nespecifikované mentální poruše trpěla silnými úzkostmi a hodně se stranila lidí. Když už s někým komunikovala, tak skrz Angie, což byla panenka, kterou jí vyrobil otec, když byla ještě malá. Většinu života strávila výrobou panenek, které jí měly rodinu nahradit, a také tím, jak si pokračovala v otcově odkazu, který byl loutkář a výrobce panenek. Když ji Miranda podrobila experimentům, tak to kupodivu přežila. Stejně jako Alcina Dimitrescu získala silné regenerační schopnosti a zřejmě přestala stárnout, ale poněkud ji to zjizvilo, řekněme. Také byla schopná vylučovat do ovzduší látky, které způsobovaly silné a mnohdy až bolestivé halucinace. Také dokázala ovládat panenky na dálku a dokonce skrz některé z nich i mluvit. Podobně uměla ovládat i některé květiny ve svém okolí, ale přes ty už mluvit neuměla. Miranda ji sice považovala za velké selhání a za mentálně nevyvinutou, ale i taky přijala jako aspoň jakousi adoptivní dceru, což do ně do jisté míry pomohlo. Začala víc vycházet z rodinného domu, i když tedy se závojem, aby zakryla svůj znetvořenou tvář, a pořád komunikovala pouze přes svoji panenku Angie, i když už tedy mnohem víc než předtím. No a aspoň nějaký pozitivní efekt ty experimenty měly, ne? I když teda, buďme upřímní, běžná terapie by asi byla o hodně lepší. U koho ale ty experimenty rozhodně nepomohly, byl Salvator Moro. Jeho mutace ho totiž změnily na tak groteskní a rybě podobné monstrum, že i Quasimodo by vedle něj zářil. Z toho důvodu se izoloval ve vodní nádrži za vesnicí, odkud málo kdy vycházel. Zoufale se snažil dokázat svou cenu ostatním lordům, kteří jim opovrhovali, a snažil se zavděčit Mirandě, kterou dokonce bral jako svoji pravou matku. Jeho vzhled však měl i něco málo do sebe, protože mu narostly žábry, plovací měchýř a blány na rukách i nohách. Díky tomu byl skvělým plavcem a uměl dýchat pod vodou. Není tedy divu, že se usídlil ve vodní nádrži. Jeho tělo také nekontrolovaně produkovalo jakýsi sliz nebo jikry či co. Měl nad tím i částečnou kontrolu a tvořil z toho menší zdi a překážky, což jsme mohli vidět během souboje s ním. Jeho nejvýraznější schopností ale byla schopnost měnit se na obří rybě podobné monstrum, pokryté velkýma rudýma očima. Nebo jikrama, nejsem si úplně přesně jistý, ale jsem si jistý tím, že v této podobě byl schopný plivat extrémně silnou kyselinu, kterou opravdu nechcete dostat zásah. Měl také silné regenerační schopnosti a stárnutí u něj bylo zřejmě taktéž pozastaveno, stejně jako u všech ostatních. No a poslední je tu můj oblíbenec Karel Heisenberg. Ten díky mutacím získal silné regenerační schopnosti a nestárnul stejně jako ostatní. Navíc také získal nadlidskou sílu. Podle jistých výpočtů by jeho kladivo bylo téměř nemožné uzvednout, ale on s ním klidně mával jednou rukou, jako by to bylo peříčko. Ty výpočty jsem sice úplně nedohledal, ale už od pohledu se jedná o extrémně těžký kus kovu. Dost možná mu s tím pomohla jeho hlavní schopnost ovládat elektromagnetické pole v jeho okolí, díky čemuž mohl manipulovat s kovovými předměty pouhou myšlenkou, podobně jako Magneto z X-Menu. Z toho důvodu se usadil v opuštěné továrně, kterou opravil a zprovoznil. Vyráběl v ní nejrůznější mechanizované vojáky v různých podobách a z různých mutantů a mrtvých těl. Stavěl si tak armádu, se kterou chtěl svrhnout matku Mirandu. Nenáviděli totiž za to, v jaké monstrum ho proměnila. Ostatní lordy bral pouze jako nepovedené a nedobrovolné experimenty. V jeho očích byly všichni pouze hříčky proti přírodě a Miranda byla monstrum, které je stvořilo a sebrala jim jakousi kontrolu nad jejich životem. Každopádně tohle už by bylo ke čtyřem lordům z vesnice v Resident Evil všechno. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, tak určitě nezapomeňte dát like, po případě odběr. Máte-li jakékoliv dotazy, komentáře jsou jenom vaše, nebo se stavte na pondělní stream. Budu taky moc rád, když mi dolů do komentářů napíšete, který z lordů je váš oblíbený a proč.
A určitě jako vždycky nezapomeňte lajkovat, odebírat, sdílet to svým kámošům. Já vám jako vždycky děkuju za zhlédnutí a doufám, že se uvidíme u dalšího videa.